to je Tarik Michal, vítám vás u 187. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste možná už poznali z názvu, tak nebojte se, tady mám úvodní obrazovku, jak to nic není, ale jsem chtěl říct, že jsem upgradeoval na 1.12.2 a no a nic moc žádný z něj tam nejsou, akorát tady to prostě píše ještě do Java, když on který dřív nebylo, tak jo. Čau, to asi musím být prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme, dneska je neděle, 12. listopadu, teďka je 2:30 odpoledne, tak stopky běží a no, já jsem malinko hrál za kamerou, od minulého dílu uplynuli, no, měsíc a půl už, a tady vidíte, to mám i napsaný, co jsem tady všechno udělal, jenom chvilku počkáme, až se mi najede svět, zatím se najdu ty stopky, tak, stopky běží a to ještě ho necháme načíst, na hnedka se bude povědět, co jsem tady udělal. Takže tady vidíte, že 14. jsem úspěšně zapojil hopry po minulým failu dílu, který jsem mimochodem točil na konci září, tak jsem už, tak se mi to povedlo zapojit, čili teďka ta Iron Golem farma už je plně funkční. A tady vidíte, že včera jsem tady zaházel díru a upravená cesta u té farmy, na tam jsme byl iStreamu, který byl nedávno, myslím, že nějak na konci října byl stream tady z nekonečné série, tak tam jsme zjistili, že tam u té farmy nám tam chyběl blok toho dřeva na té cestě, takže to jsme opravili, to je ze včerejška a no. Už ta ze včerejška jsem zahádzal díru, ještě vidíte, tam je nějaká hlína, kde se hlína, měl jsem tráva, že to ještě je z toho zarůst. A 14. jsem tam úspěšně zapojil hopry, takže si budeme ukázat, jak to tam nově vypadá. Potom se půjdeme připravit, takovou obtížnost, easy, ok. Půjdeme se připravit a hrneme se na dnešní díl, dneska to bude, nebudeme dělat nic zvláštního, ale hodně nás to posune dopředu. Tak. Takže se tady půjdeme ukázat, že tady vidíte, tady byla taková ta ohromná díra. Ta už tu není, zkoušel jsem to nějak, ale to vypadalo přírodně, tady jsem to prostě takhle zaházel. Tam stejně k tomuhle chodit nebudu, tady jsem to jenom napojil na to sklo, tady k tomu stejně chodit nebudu, tady v podstatě jsem tady do těch míst, už chodit nemusím. Už se nemusím chodit, jo, to tady teďka ještě trošku otočku, já se tady nic nenaspawnuje. Teď jsem tady tu základnu už mám dobře osvícenou, takže teďka je tady z toho mám trapka, což nechci. Tady jenom takhle lehce osvítíme, ještě se můžeme dát torči, se můžeme dát torči takhle. No, klidně jsem. Aby tady jsou. A vydal ještě jednu takhle sem. Já jsem třeba takhle jednu, dobré. A tu máme sudej počet, tak hodíme ještě třeba jednu sem. Tak, to bylo. Takže jsem to teda zaházel a teďka se mi železo schromažďuje trošku někde jinde. Když to tady bylo ty 3 roky, co tady tu farmu mám. Se mi železo schromažďuje tu, navedl jsem to sem dolů. Produkty z Iron Golem farmy. Vidíte, už tu něco je. Si tady to odkopneme. Jo, tak tady vidíte, jak jsem prostě takhle navedl hopry. Máme takhle až z nejmo, protože jsou takhle bílý. Takhle a tam to vede nahoru k té farmě. Koukám, nějaká díra, to můžeme rovnou zaházet. Vede nahoru k té farmě, vlastně tady nahoře je ta třídička, tady na demo nějaký, nevím kolik, tak může být 20 bloků. To je asi hluboký. Takže takhle to tady máme. Tak. Čili to by bylo všechno, co se tady změnilo za kamerou. A no. Já se můžu ji připravit, a teď jsem si myslel, jestli jsem už říkal, co v dnešní díle budeme dělat. No tak dneska, jelikož mám v plánu pár větších projektů a na to budu potřebovat hodně surovin a inventář je celkem malý, tak dneska budeme, kdy to přidali, myslím, že 1.11, přidali takovou věc, která se jmenuje Shulker Box. A to si musíme nějak vycraftit. A vycraftí se tak, že zajdete do Endu, najdete si End City a tam zabijete pár Shulkerů, z nich spadnou nějaký ty blbosti, nevím jak se to jmenuje, a z toho si vycraftíte potom ty Shulker boxy. A ty Shulker boxy jsou něco jako Ender chesty.
Nebo jako česty, akorát, že ještě odkopnete, tak ty surky z toho nevypadnou, ale zůstanou v tom. Takže já si naberu nějaký šutry, protože v tom NCT, jak jsme byli tenkrát, čerstvě potom, co ho přidali, tak tam mám pocit, že jsem všechny zabíjel a že žádný shulker boxy nemám. No, není to pocit, je to pravda, kontroloval jsem si to, nic nemám, takže si nabereme věci a musíme se podívat po nějaký nový NCT, či dneska budeme dobývat NCT. Kurňa, co to furt vlbne, tyjo. Takže dneska teda budeme dobývat nové NCT. Čiže já se ještě vezmu nějaký jídlo, protože tady to lidé moc dlouho nevydrželo, to co mám u sebe. Ty šalkři, to si pamatuju, že jsou celkem otravní a celkem OP, takže takhle dobereme to jídlo, ale za chvilku budu muset asi zase množit krávy, nebo co tu máme. Kuřat moc ne. Mrklý ještě mý, brambory jíst nechci, no chleba jedině můžu. A ne, potom maso ještě chvilku vydrží, ale teda na to, že jsme měli tu zabočestu skoro plnou, tak se nám to někam ztratilo podezřele. A jako na když jsme naposledy ty krávy zabíjeli, jako. Ten kravíně si už jsou možná tak 2-3 roky. Co jsem naposledy pouštěl kraví. Odtěl by tam jenom prostě pár krav, aby to nebylo prázdný. Čili budu muset zase pomaličku začít nežečit. To znamená, že zprovozním naší wheat farmu a trošku si zase namnožíme krávy, ať máme zase. Čili wheat farmu pravděpodobně jednou nebo dvakrát sklidím. Čili máme pořádně obilí a můžeme množit. Tady ta díra mi tady taky hrozně irituje, protože já si taky zaházím. Mě se nezajímalo, proč mám skvěl, tam je stejně země. A proč lezu sem, můžete mi tady někdo vysvětlit? Sakra. Torče jsem se ještě chtěl vzít. No, zase 2 měsíce jsem tady na tomhle světě nehrál, tak necelý 2 měsíce, měsíc a půl, no. Fuck off detaily. Mám to nějaký tyčky, hele, 5 tyček, to se hodí, to se vyplatí. Čili z toho asi uděláme tyčky. Tak. A ještě se potom znovu vezmu nějaký perly. Hop. Tak, ne. Tohle tak, tohle tak. Je, to jsme se přepískli, co? No. Budou se hodit, nevím, jak to bude daleko. Vůbec nemám představu. Jak to NCT bude daleko. A mi přišla zpráva. To bylo ty. A to je od Lennyho, že není doma. Opůvodně jsem chtěl hrát s Lennym, ale Lenny není doma, tak nic. Tak já mu ještě odepíšu, že moment. Tak odeslat, dobré. Bože. Já musím jen to vyslavit, tak. Teď už to snad bude dobrý. No to furt je stejně to, teda na minimum nebo na maximum ty zvuky, tak stejně to je furt stejně slyšet, jo. To je takový zvláštní. Tak, čili teď už máme snad všechno, takže bloky, jídlo, jo, ještě ty perly. Ještě ty perly, ty se vám možná taky budou hodit, ty víš, teoreticky ty jsme si mohli trošku nafarmit, ale máme noc. Když jsme se rovnou i vyspali. Tak nejdřív si vyportovat ty dvě a rovnou se vysmíme, protože jak jsme byli v tom streamu, tak to jsme byli na průzkumu, teď jsem pořádně nevěděl, co mám dělat. Takže ve streamu jsem byl na průzkumu a přešel jsem tam jednu vesnici, takže k tý se ještě teďka portneme a podíváme se tam. Takže ta vesnice je na souřadnicích. Šmarem, jsem zase hrál na jiný verzi stany, tak zase je přelázení. Nastavení. To tady je taková blbost. S čím se to zase teďka? Ježiši. Pane bože, nemůžu to nechat. Jaj. Takové se to nedá nějak uzamknout to nastavení. Jo, co to píšu, ty vole. Pardon. P Goro na 17.43 100 54,
69. Tak, nejsme v řece. Jo. Mám tu bug zase, chunk se mi načítá. Už by pomaličku mohl, tak. A ta vesnice je... Tady ta. Tahle vesnice, tuhle vesnice, no přečti. Tady to je vidět, že tady to jsem vlastně teďka načetl, že? Jak to je tady vykousnutý, čili tady tu vesnici. Ukážu, že tam kováru nemá, ale přece se vám půjdeme podívat. Tamhle je. Tak jsme daleko od domova. 53, 66, OK. Není zase tak daleko. Máte tu něco, co by mě zajímalo? Hodila by se mi knížka s mendingem, pánové. Nechce to někdo doprodáváte mending? Já to nechci. Což ten divný, co prodává ty mapy, tak bychom někdy zase mohli do těch další s mapama. Když zase bychom to vždycky mohli do té... Do toho vesního zámku, či jak se to jmenuje, do Woodland Mansion. Není tady ještě nějaký bílej? Ale já chci bílýho, ale ty jsi gay, tebe nechci. Jste černý, ty taky nechci. Já chci bílýho, ty vole, je tady někde nějaký ještě jiný bílej, asi ne, co? No. Tak máme vesnici načtenou. Plus minus. Autobus. OK, jdeme. Počkejte, já se portnu domů. Zajdeme do Nedru. Od tamtu do Endu. A od tamtud... do té druhé části Endu, na ty ostrovy a odtamtud budeme hledat. Co za zpráva, už jsem mu doručil? Kvůle zemá, co nám netočí hlava, chvilku buškám, stejně se na to bude načítat teďka. No, bylo to načtení celkem rychle. Je dobrý, zpráva jsem mu doručil, že je to dobrý. Tak. Takže kudy je M? Tady. Je pigmen malej. Je velký pigmen. Mám se další dva. To je pánové, já se to nějak moc. Ok, takže tady máme end. On spíš až tam je end. Já se dojím. Co je říct nístý ovce, ty máme ze streamu. Potřebovali jsme podstel, tak... Tohle je takový vedlejší produkt. Jsem říkal, že nejdřív s tím ovce a teprve potom půjdu na normální maso na krabský. Tak. Jdeme tam a uvidíme, jak to bude probíhat. Na to NCT najdeme celkem rychle. Ježišmarja. Tak. Jo. Jsme tu. Tak jo. Jo, tamhle koukám brána, dobře. Machám ty endermeny, můžou, jsou hrozně otravný. Nejde vůbec zabít. To jo, to je tenkrát, jak jsme to tady dělali, tyjo. Ty doby jsem tady snad možná ani nebyl, tyjo. Byl jsem tady někdy teďka v Endu. Od chvíle, co jsme po druhý zabili draka. Ale jsme se právě dostali sem dozadu. Ty, jestli jsem tady od té doby vůbec byl v tom Endu. Možná ani ne. Ok, tak nic, jdem tam. No, to je jedno v podstatě. Tak jo, že tady jsou torče, jak jsme šli posledně. Před rokem a půl už. Myslím, že takhle někde máme screen miniaturu. Počkejte, tady myslím, až někde nahoře. Jo, takhle někde myslím, máme screen, takhle, že nějak koukám, no. To je jedno. Tak. Takže minule jsme šli tamhle tím. Víte co? Já půjdu do toho, jak jsme byli posledně. A odtamtud prostě půjdu dozadu. To zní jako plán, co? To myslím, bylo někde vpravo lehce, tak mě zajímalo, proč to třeba jsou vevo, nebo si to blbě pamatuju. Ne, tam už se stáčí torče. Kam to zní jako plán, pane, tam jak jsme byli posledně a odtamtud. No a nevím, jestli se ty šalkři respawnil, já mám pocit, že jsem nerespawnil. Já musím fakt najít nový N-City. Samozřejmě bych chtěl to velký sodí, jako. Další křídla by se mi teoreticky hodili. Když jsem je zatím ještě nikde nepoužil, ale hodili by se.
Přece jenom mi dvoje křídla je furt lepší než jedny. Ježi, já si pamatuju, jak jsem tenkrát měl strach, že spadnu dolů, když jsem stavil tyhle ty mosty. Bože můj. To jsem nesnášel stavět ty mosty tady. Mám teďka strach, ty vole, jak jenom po něm běžím. Teď nevím, že jsem tady ten díl, to hledal. Točil ještě před maturitou, ty tráso. Hrozně ten čas utek. Vlastně, co se za ten rok změnilo? Jaký dostal komp? No, spíš si pořídil komp. No. No tak celkově prostě. Tady to bylo trošku jednodušší, ten je širší. Tak jo. Jsme tu. Vyvažuji si to ještě nespojíme takhle, počkej. Ježíš, co to je? Ty, já jsem z začátku myslel, že jsem mi rozbil reprák. Ty vole, takový zvuk. Ty vole, jak když se nám zasekne vrtačka. Uj, to bylo hodně zvuk. Tak, tady je to NCT, kde jsme byli tenkrát, OK. Máme ten most nahoře prostě k té lodi. Pak jsme tam myslím hodili pervu, mám pocit. Tak. Jsme tu. Jak jsme byli tenkrát, já se schválím. Já jsem mrknul, třeba se respawnuju. Třeba máš štěstí a respawnuju se. Kaš. A ne, to už by se mi tady viděl, u toho vchodu nejsou tady. Škoda, tak nic, takže máme tohleto. A já se teda... Především kam se vydáme? Jak to tady vypadá? Jo. Jo, ty to je prostě jak tady svítí. To je vtipný. Takový had. Když jsme tady, či já bychom se klidně vydal sem prostě dozadu a uvidíme, co tam bude, což je tamhle tím směrem, takže já zase budu točkovat. A uvidíme, co tady vzadu bude. Já bych nemohl, kdyby tady hnedka bylo další. To je bylo peklý. Pary se mi můžou hodit. Tak, je tady díra, že tu obejdeme. Je takhle, aha, no to je až takhle hluboký. Tamhle je díra přímo do voidu. Nebo ne? Je tady díra do voidu. A už jsem nějaký načetlo, načetlo ještě. Ale tady to je velký, tady to vypadá divně, že by tady něco mohlo být. Uvidíme, jestli tady, jestli budu mít štěstí. Tak pojď. No tak, tady je takový pěkný plácek, tady by bylo to, to by bylo nádherný. Kaš? Ne. Zkusíme projít tady nahoře, tady ten ostrov bůhý projít, ne, velký, tady by fakt něco mohlo být. Ale bojím se, že se tady nedokážu regenerovat pořádně. Kašte. Tohle to nevypadá špatně, to si možná udělám jako... Počka takhle. A takhle, dobré. Si dáme jako náhledák. Možná. Uvidíme, jestli nebude nějaký lepší, ale... Není. Možná bych to dal jako náhledák, tady to nevypadá špatně. To je zase takový had. Ale to zajímavé. A tady to koukám končí, tady je problém. Že bych to spíš obešel takhle a tady vrchem, tady to vypadá, že to je ještě dobrý. Že bych se spíš vrátil. A jo, zase mě došlo jídlo. Ježiši. Že já jsem tě překliknul na torči. Ano, udělal jsem si, že furt držím to pravý tlačítko. No, jako já nevím, ty hodě.
Ukažte. Prostě tady by mohlo být, tady by mohlo být, tady by mohlo být, ale prostě není. Já nevím, jestli to je na nějakou vzdálenost, jestli se třeba nemůžou spawnout třeba nevím 500 bloků od sebe, jestli musí být dál, já nevím ty lidi. A to mám pocit, že je blbo, viď. Vlastně co se úplně spawnuje jako všechno ostatní. Že tam jako nezáleží na vzdálenosti. Ježiš, jak tady teďka tady spawnou asi 50. Promiňte pánové, já jenom projdu, nechci na vás koukat. I když perly by se mi hodily, ale... Nechci. Kaš? Ne, furt nic. Tam nic není. No takový chod prostě. A já bych ještě zkusil dozadu, když tady se bojím, že to za chvilku bude taky končit ten ostrov už. Vidíš, tamhle to mě tak hrozně štve. Tam nahoře ty lodě, ty rady. Dají se nějak vypnout? Proto mi ještě tak, jestli se nedá nějak vypnout tady to. Tohle to tady nechci. Co jsem to zase udělal. Tak a bloky do ruky. Perly zatím nepotřebuju. Tak tady to nikam nevede, tady to končí, koukám, co tam je vzadu. Ne. Prostě se pojede to takový kus, ty vodě, ani jedno. Tady jsem žádný nepřešel. Nepřešel. Nebo to bylo poprvé, když jsem testoval. Tamhle to nevím, co je, co to tu je. Tady ani nevím, kde jsem byl. Tady to vím, to bylo poprvé, ty vodě, myslím, že to je červený 2015. Jsem tady byl, když jsem... Když mi šel snapshot na 1.9, kde právě přidali tady ty End ostrovy, tak jsem si to chtěl vyzkoušet, tak jsem tady byl. A od té doby je tady to prostě vygenerovaný. A tam to nahoře nevím, co je. Tady to je jasný, a tady to nevím, co je. No nic takhle, tady se zkusíme dostat. Počkejte, tady by to teoreticky mohlo jít, tady postavíme teda most. A tady vypadá, že nějaký zase větší, tak... No jakým je směrem? Takhle jsou torče. Jo, takhle se stáčím, že to by mělo být někde tamhle tím směrem dozadu. A tam vypadá, že je velký celkem, takže tam by... Doufám, mohlo i něco být, ty vodě. Jo, to je on. Prosím, že je trošku větší, že jsem nejdu zbytečně. No, vypadá velký. Aha. Tak ten je hodně velký. Tady je ještě end vidět, takže ten je malej. Kurňa, kam mám jít? Sakra jsem možná měl jít. Chci se zkusit vrátit k tomu End City. A zkusit sem dozadu. Když to nevím, jak bude daleko, sakra, to aby mi stačily bloky, aby jsem nezůstal v půl. Ježiši, já jsem vůbec. Ach jo, pojď sem. Kde je ten vůl? Tam. Bože, já se nedokážu trefit, ty vole. Tak, dobrý, mám aspoň perlu. A možná jsem se na něj podíval, to jsem nechtěl. No nic, to je jedno už. Je chyba, neměl po mně jít. Měl to přehlídnout. A co to tady zase hraje za hudbu, ty vole, to je takový divný. Já musím malinko zaslabit. Máme 60. To je lepší. No tak urazili jsme už pěkný kus, ty hodě. Když se říká, jak urazím po těch torčích. Tak jako pěkný kus jsme už urazili. Co je to, to jsme fakt urazili pěkný kus, ty hodě. No počkejte, co zkusit. Máme se vracím, tam nic nebude. Tak jako jsem myslel, tady takhle někam nahoru, že tam nic nebude. Ale si zkusím říkám, vrátit k tomu NCT a zkusím postavit most sem a tady uvidíme, co bude. Doufám, to bude trošku větší, ten bude malý. Těch bloků taky nemám moc. No a tady roste nový ten strom. Dva dokonce to jsou. Jsem se vám podal na dalšího Endermana. Tady pokud se nepletu ta díra do Voidu, ne? No, tady je nějaká jiná díra. Je to černá díra, ale to je ta, o který jsem předtím, o který jsme předtím šli. To je až tady.
Doufám, že to je větší než tady takový, který jsme už kašli. To je ta taky velká. Máme zazopal na další a tyhle. Jedrmeni jsou hrozný ty jo. Hej, tady miliona. Pojď se vám pletou před křížek. Tohle je ta díra. A tam už je to jen city. Jo, to je takhle kousíček ta díra jo. Tam myslel, že byla dál. OK. Předtím jak jsem šel tam, tak mě to přišlo, že to je ta dál, to jen city. No. Musíme zhruba přesně k tomu, že už to vždycky točit tady, no počkejte, a půjdu sem, pod tu loď, tady se zdá, že je to nejužší ten prostor. Že tady docela by to třeba byla bobo stavit, že jo, tady to, že tady to takhle vykouslí. Či já půjdu pod loď, tady je tamhle, a tam tu budeme stavit ten most. OK. Zní jako plán, ne, možná jsem se dal na blbou stranu, třeba nějaký entity hetka třeba tady někde, což by mě naštvalo. A to už je jedno. Jako se mi nějaký dneska podaří najít, ty hoďo. Tak jdeme. Jsem pod tou lodí, jo. Dejme se. Kdybychom to mohli sníst, ty teďka. Jo, sníme to, výborně. No, teďka nastává zase chvíle strachu. Pro mě. Já totiž tady o ty věci bych přišel. Hele, tam už nám načetl, to je ostrov. To je dobrý. A nevygeneroval se ještě žádná část, takže ještě musíme jít. Počkejte, já chtěl bych zhruba, já chtěl bych naproti, že ono to je přesně jak to je vykousí, sakra. Víš, tamhle se tam dostanu, ty vodě, že pojedeme někde tady tudy. Tak, abych věděl, ho. Hop, tak a jedeme. Ten most taky budu muset osvětlo, aby se tady nespawnovali endermeni. Teď on doufá, že mě nevynechá shift a nespadnu dolů. Tyhle. To je hnus takhle ta pro, takhle na tou propastí. A zase díky té propasti tady mám 100 FPS. 120, 130, jak máme zmi tady ty kosky, jak to stoupne ještě víc. Bože, ale tady to je fakt nus. Chuj. To nesnáším. Jako jestli o ty věci přijdu, tak jako... Takový by bych šel k boxu. Tak, došlo mě tak šutru, mám ještě dva. Fuj, tyhle, to je hnus. Na menšině prstech, na menšině v prstech. Jak jsem daleko, až ty už mám, jsem to pro půlce, ani ne. Může. Počkej, to už by tam mohlo být něco načtený, jak je to velký zhruba. Takže celkem velký. Pak možná by tohle pokračovat i sem. Kosm tyhle v půlce teprve. Tady tyhle to je hnus. Já si myslím, že mám málo šutru. Myslím, že musím stavit ještě takovýho jeden most, tak mi dojdou. Počkejte, držím shift. Tak, teď už jo. Uj, tyhle to je hnus. Kladně teďka půjče srdce, ty vole. Jak já tady to nesnáším. Jako mě by ani tak nevadil ten pár do toho boju, mě by vadil, že bych přišel o ty věci, který mám u sebe už 3 roky, který už nosím 3 roky prostě, ale to by mě vadilo, bych prostě o to přišel. Bože, nesnáším to, nesnáším to, nesnáším to, nesnáším to, nesnáším to. A přiště se nebudu dávat do inventáře perly, ty vole. Hodit perů do vojdu, tyhle, tak bych skončil. Teďka prosím žádný zvuky, ať se neleknu a nepustím shift, prosím. Žádný zvuky teďka. Ale už vidím pevninu pod sebou. Tamhle.
A to už začíná půl hodiny, ty krása. Takže. Ach, už tam budu. Podle, pojď, to dáš, ty nespadneš, zvládneš to. Jsi prostě dobrý. Zakraušeně šutry. Jaký to mohlo už být? No jak to mi v tým leze, co udělám screen tohohle. Tak, tohle je poslední stack shooterů, měl jsem tři. Něco mě říká, že jsem si vzal, že jsem si jich asi vzal málo. Zvládli jsme to, yes, jsme tu. Tak, já ti doufám, že mi to stálo za to. Tak co? O, je velký, to je dobrý. Ale jo, to projdeme. Jen tak to, abych věděl. Op. U bokama nebude problém, ty zdajíš tak natěžím, to určitě taky musím šetřit. Kolik ještě mám? No, taky už poslední stack jenom. Se možná mohl skopávat tam ty první cesty. Tak co teď něco? Ne, tamhle to končí. Čili půjdeme takhle doleva. OK, jdem doleva. To dneska chci najít, ty vodě. Musím to najít. Za každou cenu. Kaš? Ne, furt nic. Tady to vypadá, že to je něco, velký ostrov. No nic, pojďme snad, že tady to ještě pokračuje. A uvidíme. Jo, poslední tak trčí, poslední 50 šutrů, ty kráso. Tak mám ještě tu jednu perlu. Prosím, načti se už. Takže možná tady ten sídní odá do kreativu a podívat se potom density v kreativu, no to už je jedno. Ať už to je jedno. Kažte, tady něco. Ne, je to vzadu končí, takže tam ani nemusíme chodit. Tady ten velký už máme taky v podstatě načtený, takže tak můžeme potom přejít sem. Tady bychom se ještě šopal, tady po tom mostě a tady dozadu. Kde je ten most? Tak kde dáme, že to bylo tohleto, ten most, jo to bude ono. Tak pojď. No, furt nic. Pojď už, prosím. No, pojď, prosím, ty kráso, no nem. Už se budeš někdo do této určitě se asi ztratím. No, mám minimapu, že bych se to vždycky ztratit neměl, no ale... Jo, a dobrý, tady to ještě furt pokračuje dozadu, tyjo, tady to je velký nějaký. To je to tak vlastně odsud. A ani to nevidíme nakonec. Můžeme jít teoreticky sem se mrknout. Tady ještě se podívat, že tady třeba není tady v těch místech. Máme dost možností kam jít teďka, ale to jsem rád, že jsem šel tady na ten ostrov, ten je aspoň velký. Tady je to prostě takový plác, kde by mohlo to NCT být v klidu. Celkem to popravdě i znervozňuje, tady jsou takové pruhy ty vody, kde prostě nejsou ani tady ty kytky. Se páte, tam jich je celý les, ty vodě, a tady prostě není ani jedna, tak na tom pruhu. Jste. Dobrý, nic by se nespadlo, nestalo, když bych tam spadl. Víš, asi by mě to vyděsilo pěkně. Zahučit do takový díry. Je to něco, prosím.
A dobrý, tady to pokračuje sem, tady to pokračuje sem, tady toho je víc než dost na průzkum. A na to koukám, asi končí už. Jo, tady to končí a jde to teďka doleva nebo doprava, tak. A já mám poslední dvě torče, takže hop. A hop. Tak, torče došly. A my máme minimapu, takže nám to nevadí. A? What? Viděli jste to? Co to bylo? Kde to jsem? Ne, nejsem tam, ale to jsem si... Když jsem to udělal, jsem si myslel, že to je takový ten paprsek světla, který svítí z té, jak se to jmenuje, z toho portálu, když se tam čerští portny, tak jsem si myslel, že jsem někdy došel sem, ty hodě. Já jsem přece jenom byl jenom chvíli, jak jsem si někdy myslel, že... Ale něco tady svítí, ty vole, co to je? Hej, tak tam chceme podívat, tam něco svítí. Nebo to někde tamhle tím směrem. A já chci vědět, co to je. What? What? Co to je? What the hell? Víte, tady jsem nikdy nebyl. Tady to jasně vidíš, že se mi to teďka načetlo. Kurňa, co to je? What? Tady to nebyl bug, to světlo. Fakt tady je ten portál. A v tom případě bychom teoreticky nemuseli potom... Nice. Bychom teoreticky potom nemuseli běžet celý tady ten kus. Ale pokud by to fungovalo, tak bychom se teoreticky mohli dojít jenom sem. A to by nás mělo potom portnout. Pokud někde to je. Sem, ne? Mělo by to tak být, ne? A počkejte. Nice, našli jsme to. Prostě je, že... Co k tomu vlastně nedostanu. Někde tam je vpravo, takže já se teďka musím podívat, buď to jestli vede cesta, jo, tam už je vidět. Jo, to je ta loď, takže máme dobrý. Čili to je to velký, takže tam těch šalkrů bude víc než dost. Jsme moc vykraftit šalkrboxy, sakra. Ach jo. To jsou hovada. To je čtyři pomědou. Šmejdě, já musím zabít. Nebo mě budou srát celou dobu, pojďte sem. Čtyři hořící endermeni. Vy jste mohli založit kapelu, tyhle, to jsou zvuky. Akorát, že hrajete trošku falešně. Jeden. Druhý, třetí, ještě jeden by někde měl být. Nebo ne? Jo. Kde je ten hajzo? Čtvrtý, tak. Dobrý, máme to. Jo, tady to dozadu pokračuje, ale nevypadá to, že se to tam spojí, co? Ještě se můžu jít tam mrknout víc dozadu, ale pochybuji, že se tam spojí. Podle mě ne. Pak nezáme za chvilku, bude končit si myslím. Ano, našli jsme to, když to tam to chvilku zabralo. Skoro 20 minut jsme to hledali, ale našli jsme to, což je důležitý. Jo, tady to pokračuje. Já se půjdu ještě pár dozadu, víc. Máme čas. Máme čas, tak nikam nespěcháme. Bože, už zase... Ale dobrý, zase, že to nezaznamenal, že jsem se ani podíval. Měl ten takový letní pohled, tak možná, že se mi to povedou. Tak co? Jo, tady je konec. Tam nahoře pochybuju, že něco bude, čili se vrátíme a zkusíme to obě, jestli se to nenapojí takhle nějak. Čili se vrátíme a půjdeme tamhle kolem té brány zase zpátky. OK. Ale tak našli jsme to, takže teďka hledám prostě nejkratší cestu, jak se nám dostat. Při nejhorším prostě postavíme most, no. Víš, tady těch bloků už moc nemám, ale už tak na kopu. Proč tu nějaký. Na kopu si třeba dost tak určitě, nakopu ještě nějakých 14 šutrů, tak by mě snad mělo vystačit na to. Že pedlou to nepřehodím, to je mi jasný. Jako i skiller nejsem. Ani nevím, jestli to je vůbec možný takovou dálku přehodit pedlu, ani nevím, jaká je nejdelší vzdálenost, jakou se dá ta pedla hodit.
No tak. Jo, dobrý, tady se vracíme, jsme zhruba v půlce, ale říkám, zkusím toho base, tady se nějak nenapojí třeba. To je bylo nejlepší. Ježiš, už zase. Zdrhnu vám šmejdi, zdrhnu vám šmejdi, zdrhnu vám šmejdi. Ani portování se nestíháte, ježiš, byste smutný. Tak, tamhle je ta brána. Jsem myslel, že zase svítí, nesvítí, au, běžte někam, tak pojďte. Jeden, druhý, třetí, mějte se, hop. Není to příjemný, co? Jeden. Druhý, třetí, hořte, šmejdi, a neschoďte mě hlavně dolů. Druhý. Pojď sem. Ježíš, on se portná, mě ty jak spíš spadli dolů, to je vůl. Tak, no dobrý, nespadli. Když to bylo těsný, ale nespadli. Tak, tady je ta brána. Ale má furt svítí. Už ne. Ale to mě teda zajímalo, kde se tady vzala. Že tady jsem nikdy nebyl, sami jste to viděli na minimapě, že to tady bylo nenačtený. Že jsem to načetl až teďka. Jo, tady teďka, teďka v podstatě doleva, tam bychom měli dojít, tady půjdeme po okraji. A když někde vpravo, vlevo to je. Tam nepojemně ten ostrov to je. Každý není ještě načtený pořádně. Každý jdu tam, tady tudy, nebo to tamhle končí, tam to končí, ne, no jasně. Ale, hele, tudy, tudy, sem. A pak buď to sem, nebo sem, ale to bude hodně bloků, saká, kolik to tak může být na tuši. Počím se pojďme po zetku, že tady máme nějaký 2, 7, 5, 5 a tam je kolik? 2, 9, tyhle, to je přes, tyhle, to jsou 3 staky. No nic, tak jdeme kopat, teď si trošku zakopeme. Musím nakopat asi 2 staky. Což bude sranda. A naštěstí s tím grubáčem to snad bude rychle. A nemám torče, že oni se tam budou spawnovat na tom endermeni a to je průse. Až půjdu zpátky, jak to bude průse, ty vole. Sakra, já jsem měl nějaký ty torče nechat. Neměl jsem vyplát za všechny. Tak počkejte, už kopu druhý stack, OK. Nejdřív si stejně spotřeba ty kobly, že nejdřív půjdu kobly. Pak půjdu teprve tyhle ty šutry. Ty endstone, či jak se to jmenuje, ukáž. Jasně, endstone. Tak. Dobré. Kolik? 51, že ještě tady ten rádek sjedeme a máme tam jít. A 4, tak dobrý, máme 2 staky. Čili se teďka musíme vrátit takhle a jsem tady do toho výběžku. Jsem takhle nějak budu chtít, takže se ještě teďka vrátíme trošku. Já jim lítám sem tam, ale myslel jsem si, že tady by to mohlo jít. Bohužel to nejde. Vždycky jak na takovou chvilku vyšlo to světlo, ty jo, dělali kroky třeba ten své svítí. Takový zvláštní. Ježiš, to už máme 44 minut na točení, to nás bude hodinový díl dneska. No to asi ne, to spíš dneska teda. Bych to dal tak, že dneska se tam dostaneme k tomu a příštím díle to zkusíme si trošku nalovit nějaký šalkry. To spíš bude rozumnější. Zkusíme tady propojit ty ostrovy, to by nemuselo být za stolik voku. Odsaď takhle dozadu. To je mohlo jít, počkejte. Hop. Počká, pojďme radši z inventáře. Známe se. Když zkusit se najíst a vyhodit to mém perlu. A říkám, přes ty ostrovy tady mohlo jít, to bude aspoň trošku rychlejší. Víš, teďka taky nejdu úplně pomalu. A už to lepší, kusím se osek. Já už byl na prvním ostrově za chvilku. A to vždycky ty ostrovy mohly ušetřit i pár bloků. Já říkám, že nějak moc, ale pár jo. Pojďte tudy, hezky. Ne,
Encity jdu si pro tebe. No spíš šokři jdu si pro vás. Doufám, že si to užijete, tu svoji smrt. Snad nezabijete vy mě. To mě naštval. Co myslíte, daj se utopit, že bych třeba na ně vylil vodu a mě by se utopili? Jde to? To by bylo docela zajímavé, kdyby to šlo. Ty vole. To bylo hodně zajímavý. Tak, už nedošli kobly. Tak, za chvilku máme koukat na druhém ostrově. Jo, ten je koukavnější trošku, hele. Hele, jaký je, tyjo, to je velký, to je snad větší než to první. Jo, mám ještě vygenerovaný celý, aha. Je, tak to bude určitě větší než to první, se bojte. Tady bylo kolik, 1, 2, 3, 4, 5 věží a tam už jich vidíme. 1, 2, 3, 4, 5. Taky 5 a ještě nemáme vygenerovaný celý. A ještě dozadu nemáme nic, či to bude hodně velký, tady jich bude hodně těch šalků, to se mi líbí. Líbí i nelíbí, když se něco to je za šmejdy, když si vzpomenu, tak bude celkem drsný tady. Tak pojď. Už tam chci bejt. Říkám, dostávám se k tomu a ukončím pro dnešek ten díl. A že bychom tam už byli? No ale to vidím tamhle to na té minimapě, to nic. Tak nic ještě. Už jsem si myslel, že tam třeba nejsme. Skáču FPSka 70, 60, 80, 50 dokonce teďka. A se jak se načítá to Encity za mnou. Je, došel mě první stack těch škrů, takže... A tady to už bude první, no jasně. Koukejte, hop, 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 tak. Aby se mi řekl. Jo, to je velký. Je, ale není ta loď nějaká nízká? Tam byla ty loď kilometr nad zemí a tady prostě se můžu k ní postavit celou. A nice, tak tohle se mi hodně líbí, to je hodně pěkný tady to. Pojďte, jak je velký, ty kráso. No, to je velký. Nice. Přemýšlím, jak to udělat tak, aby bylo krásně celý vidět. Chci totiž dát screen a tohle dáme jako miniaturu. Může to dát jako miniaturu k příštímu dílu? To spíš, že to dáme jako miniaturu k příštímu dílu. Káš, jak je vidět teďka? A no, ani vidět celý, to mě štve, ty hodě, to spíš chtěl nějak, počkejte, takhle ze strany. Aby bylo fakt vidět prostě celý, já chci vidět, aby bylo vidět celý, prostě aby bylo vidět, jak je krásně velký. Na té miniatuře. No prosím, loď je vidět, všechno je krásně vidět. Ještě si možná vypnu mlhu. Jak to vypadá, jestli vypnu mlhu, kde to je? To nějak je tam mlha, já nevidím. Tady ne. No musí to tady být, ne přece. No. Tak tady není. OK. Takhle to je krásný, takhle. Takže... 1 F2 a takhle F2. Tak jo, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vás skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nám zapomeňte odhodnotit. Dnešní díl jsme teda po chvilce utrpení a patálí našli tohleto krásný ohromný Encity, tak jo, no. A já to teda se musím prodlužovat, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nám zapomeňte odhodnotit. Příštím díle se tam určitě půjdeme podívat, někdy ten drve na mě čumí, ne? Tak, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ty hajze, ty na mě budeš čumět, jo? Pojď sem, ty hovado hnusný černý. Ty na mě budeš čumět, jo? Koňa, kde je, tamhle. Nagora se nečumí. Je to jasný? A už vůbec se na něj neutočí. Kde je to hovado, tamhle. Hoříš, co? To je nepříjemný, viď? Tak, říkám, Nagora se nečumí, jasný? Protože to platí taky. Tak zase někdy čus.